už máme vytaseno, máme skvěle doraženo, máme skvělý uchop a tak dále. A co teďka s tím zbytkem toho těla? No, když nesem polívku, tak ji nenesem takhle, protože bychom ji celou rozcintali. V momentě, kdy budeme mít takhle proplý ruce, tak se nám tam ty mířidla budou hrozně hejbat. Už když budeme chtít střílet za chůze, tak to bude jako s tou polívkou, budeme to mít rozlitý po celém terči. Jo? Takže já doporučuji mít ty ruce mírně pokrčený, nemít zamknutý ramena, tak aby nám všechno mohli jako vyvažovat a všechno vlastně ještě mělo možnost fungovat. V momentě, kdy se předkloním, zamknu si ty ramena, tak jako co mi můžou ty ramena vykompenzovat třeba v nějakém pohybu? Nic. Druhá věc je, že samozřejmě v momentě, kdy se budu natahovat dopředu, budu si vlastně prodlužovat tu dráhu a prodloužená dráha je prostě jako delší čas. Jo? Takže já to dělám třeba tak, že ty ruce mám mírně pokrčený, ale ty lokty nemám takhle, protože v tomhle tom bych je udělal jako volný, ale mírně je vytočím nahoru, což mi udělá to, že přirozeně ta ruka vlastně se natáčí nahoru a začne tlačit jako vejš na té pistoli, blíž k té hlavně. Jo? V momentě, kdybych to přehnal a budu to držet takhle, tak vlastně teďka vidím, že vlastně ten střed toho tlaku posouvám níž, když to v momentě, kdy jenom zavírám ty lokty a vlastně vůbec nemusím jako svírat tu pistoli, vůbec na ní nemusím tlačit, jenom zvednu ty lokty, tak vlastně ty ruce se překlápí a ten centrum toho tlaku se přesune blíž k té hlavni, kudy proudí ta síla samozřejmě. Takže tím, že vlastně vezmu, to centrum tlaku posunu nahoru, tak já nemusím pak tak svírat ani tu pistoli. A druhá věc je toho, že vlastně nemusím používat pořádně ty svaly a pak, když se chci hejbat a střílet za chůze, tak ty svaly mají možnost furt kompenzovat nějaký problémy, které jsou spojený s tím, že někam jdu, nějak se hejbu, jsou tam nějaký prostě nerovnosti samozřejmě a tak dále a tak dále. Takže a zároveň furt jde jako střílet poměrně rychle, jo? Takže když si to vezmu, ramena se nikam nehejbou, hlava se nikam nehejbe a já si zamířím, mám správný uchop, mám to tady správně doražený, správně mi funguje ta slabá ruka, jsem tamhle na kovovém terči a jedu. Jo. Ta pistole se víceméně nějak úplně extra nehejbe, a nepoužívám k tomu extrémně síly, mám všechno víceméně vyplý a funguje to dobře, tak to zkuste taky.